Letní slepotábor. Tak jo, hoši, dneska tu máme hodně velkou skupinu, takže se držte pěkně pohromadě. A Steve, díky bohu, potřebuju, abys mi pomohl s těmihle dětmi při výšlapu. Mám problém je sama zvládnout. Rád bych, ale mám hodně práce. A s čím? S updateováním statusu. K obědu jsem měl párek v rohlíku. Jsou tu fanoušci pikantní hořčice? Lukasi, ne! Drž se skupiny. No tak, Steve, fakt tu pomoc potřebuju. Tohle světlo je dokonalý a já potřebuju novou profilovku. Na, vyfoť mě. Prosím, drž se skupiny. Mám dneska super účes. Myslíš někdy na někoho jiného, kromě sebe? Jsi ten nejsobečtější chlap na téhle planetě. Pokračuj. Co dalšího tě ještě na Steveovi fascinuje? Nejen, že mě nefascinuješ, dokonce pochybuju, že by se našla žena, kterou bys fascinoval. Jen pro tvou informaci, jdeme dneska večer s Denzlem na rychlorande. Vsadím se, že zaboduju. V žádném případě tam... Oh, bože! Pojďte, děti, pojedeme na ruské kolo. Mám tu místo pro vás, pro všechny. Co je? Já to zažil taky a jsem úplně v pohodě. Brickleberry. Dnes rychlorande. Unesli mě severní Korejci a propašovali mě přes hranice. Strávila jsem 9 měsíců v táboře a bývalý prezident Carter... Říkala jste něco? Zrovna přemýšlím, kdo by mě mohl hrát ve filmu. No, vidím to nerozhodně mezi Clooneym a Pittem. Jsem takovej klid. Takže rozdáme si to, nebo co bude? Denzle, co je to s těma ženskýma? Brácho, ty máš problém, neposloucháš je. Znáš mě, mám rád ženský, co jsou jako s kyslý mlíko, bílý a po záruční době. Sleduj mě! A pak zavolal a říkal, báby, přijali mě na univerzitu. Páni, chcete říct, že vašeho vnuka přijali na Taleňskou univerzitu na plné stipendium? Mazltov! Co kdybychom zašli k vám domů a trochu oprášeli bobra? Už jsem se bála, že to nenavrhnete. Přesně jak říkal Shakespeare. Kdo jen o sobě žvaní, na toho jde spaní. Stačí poslouchat a rozkrok vlhce zazáří. To řekl William Shakespeare? Kdo? Ne, můj známý Jamarcus Shakespeare. Vede vrakáč v Detroitu. Rozpálil už tisíce ženských. Ethel a Denzel nevědí, co říkají. Já nejsem vůbec egoista. Nebo jsem? Ne, to vyžeň z hlavy, seš úžasnej. Díky. Konečně někdo, kdo tu mluví trochu rozumně. Taky mi připadáte velice úžasný. Co kdybyste mi o sobě řekl všechno, na co si vzpomenete? Mám mluvit o sobě? To já moc rád. Začnu tím, jak jsem byl nejrychlejší spermií v koulích. Podívejme, to je ten zdejší medvěd. Kam pak ty rozmazlená prcino? Jdu dovnitř, kde bydlím. Vy si tu dál přehrabujte odpadky. Jo, my vlastně dali na víka kameny. Smůla, hoši. Hele, dej to sem. Hele, ty jsou moje. Dobře, vyhráli jste. Mám návrh. Donesu vám něco k snědku. Počkejte na chvilku tady. Meloji, prozraď mi, co to děláš. Beru si pušku. Co jsem ti mnohokrát říkal o zbraních? A mám vybrousit výrobní číslo, než někoho zabiju. Ne, že v Národním parku můžou nosit zbraně jenom jeho správci. To je pitomý pravidlo. Já si tu jen potřebuju zjednat trochu víc úcty. Ke zjednání úcty není zbraň potřeba. Tak co, jak je ty tlustej fešáckej parchante, drsnej pitomečku a přiblblej troubochlape? No jo, možná máš pravdu. Pak jsme přišli k ní domů a skočili na to. Bylo to pěkně žhavý a dusný. Vonila po mentolovým masážním gelu. Jenomže najednou se rozlítly dveře. Mami? Ty máš mámu? Běž hned do svého pokoje, dámo. Načopala nás 90, chápeš to? Teď mě trochu mrzí, že jsem se na to ptala. Ha, jo! Musím vám říct, přátelé, že můj sebestředný pták si užil s nejžhavější a nejsmyslnější ženou na celém světě. Tomu nevěřím. A navíc chtěla mluvit jenom o mně, nechtěla mrhat mým časem hovorama o ní. Jo, a užil jsem si ten nejdivočejší sex, co si umíš představit. Teprve když bylo po všem, mi o něco řekla. A co chtěla? 500 babek. Myslím, že na taxíka. Předpokládám, že jela do jiného státu. Možná do Mexika. Podle mě ta ženská byla... Jak to mám říct? Ta mrcha byla kurva. Takhle o Lady Ginové mluvit nebudeš. A krom toho, pokud by to byla prostitutka, jak to, že jsem neměl kondom?
Chápeš? Zdravotní středisko, doktor Kuzňák. Steve, kolikrát jsem tě varoval před vysoce rizikovým chováním? Pane bože, někdo to tu nechal jen tak ležet? No co, je sezóna chřipek. Ten je se syrovým hovězím? Dám 3 babky za kousnutí. Kdo chce být mým pokrevním bratrem? Vy všichni? Tak bez vás. Statisticky je zázrak, že jsi ještě relativně zdravý. Vidíte? Teda byl jsi. Cože? Steve, medicína nemá výrazy, které by popisovaly tvoji strašlivou nemoc. Ještě nikdy jsem ji neviděl, ale zkus si to představit tak, že si to syfilis rozdal s rakovinou a přidal se i AIDS. Takže mám syfrak AIDS? Ano, máš syfrak AIDS. To zní moc pěkně, Steve. Ale klid, budeš nemocný jen 2 týdny. Jo! Protože pak už zemřeš. Pane bože, Steve, to je strašná zpráva. Mám pocit, jako by mi teď někdo vyrval srdce z hrudi. To nic, Woody, to bude dobrý. Nebude! Víš, kolik je papírování s najmutím novýho správce, ty umírající tupče? Miloji, co to zase děláš? Trénuju si taneček na Steveův hrob. No nemám štěstí, že natáhne brka. Udělej ze mě novýho správce a dej mi mou zbraň. Co budeš chtít příště, abych odpustil tátovi, že mě nutil nosit vycpanou podprdu, protože se mu stýskalo po mrtvý ženě? Já nejsem máma, tati, ta je mrtvá! Steve, nemůžu uvěřit, že umíráš. Jo, Steve, jsem smutná. Nebuďte smutný, lidi. Za 2 týdny budu už v ráji. Co, vy si nemyslíte, že přijdu do ráje? To ne. Můj synu, pokud se chceš dostat do ráje, tak musíš ve svém srdci přijmout Ježíše Krista jako svého pána a spasitele. Hotovo, miluju ho, co dál? Musíš taky konat dobré skutky. Konám, koupil jsem si iPad 3 a neomezený přístup na Puboš stránky. Stívne, já tím myslel dobré skutky pro druhé. Aha, čistě teoreticky, co kdybych nikomu druhýmu nepomohl nikdy? Potom by ses smažel v pekle až do aleluja. S žádným alemlujem v pekle nebudu. Aleluja není žádný aleluj, to znamená navěky. To ne, musíte mě z toho vysekat, prosím! Máš ještě čas, synu. Jdi a pomáhej druhým. Ethel, ta dělá hezké věci. Vede tábor pro slepé děti. Dobře, tak dělej to, co ona. Pomůže ti dostat se do nebe. Moment, nebylo by lepší, kdybych se držel vás? Jste kněz. Na to nemám čas. Mám druhou práci, kde jsem klaun. Chtěl bych tě o něco požádat. Už jsem ti říkala, že ten džus je jen pro táborníky. Chci tě požádat o odpuštění. Promiň, že jsem byl tak sebestřednej. Teď chci konat dobrý skutky. Jsem z Brusu novej Steve, který chce pomáhat druhým lidem. Třeba jemu. Nehraj si tu s kláckem. Mohl by si vypíchnout oko. Jestli chceš, tak můžeš dětem číst. Pojďte, děcka, budeme si číst. Halo? Halo? Tady doktor Kuzňák. Mám tu důležitou zprávu pro Steve'a. Můžete mu vyřídit, že neumírá? Zaměnil jsem jeho krevní vzorek se vzorkem jiného pacienta. Ve jménu Otce, i Syna, i Ducha! Steve, volal doktor. Má důležitý zprávy. Strana 43. Znovu jsme u korzetový pasáže. Je to ta samá buchta jako na straně 12, akorát je jí líp vidět na dudy. Steve, to je jako bys slepýmu vrátil zrak. Takže, co mi to doktor vzkazuje? No, vlastně jen to, že pořád umíráš. To ti mám věřit? Že mi volal jen proto, aby mi řekl, že furt umírám? Oh, bože, ten doktor je ale blbec. Děti, dneska naposledy vám vaše slepota brání v tom dělat cokoliv, co se vám zlíbí. Natáhnout, pustit. Jak nám to šlo? Ethel, strávil jsem den tím, že jsem slepým dětem ukazoval, že můžou dělat to samý, co nekryplíci. To je báječné, Steve. Páni, to je úžasný, jak moc to umírání Steve'a změnilo. Hodně, viď? Náhodou je teďka docela fajn.
A právě proto ti, Connie, musím něco říct. Steve ve skutečnosti neumírá, volal mi doktor. Ukázalo se, že není nemocný. To je skvělá zpráva. Pojďme mu to říct. Myslíš, že by bylo hodně špatné to ještě chvíli odložit a užít si nějakou dobu toho fajn Steve'a? Ethel, to je od tebe děsně sobecké. Mrzí mě, že to tak bereš. Pro děti je to prima. Tak, kdo si to užívá? Kdo to tam je? Uchazeči o místo správce. Vezmi mě a pohovory si můžeš odpustit. Taťka má práci, zlato. Nechceš jít ven? Mně se tu líbí. Jak chceš. Další! Dobrý den, vítejte. Nejdřív se chci zeptat, jaký je postoj vaší firmy k andělskému prachu. Je nelegální v celém parku i celých Spojených státech. Do prdele, jsem ve státech od kdy? Víte, díky čemu snadno zapomenete, kde jste, díky prachu. Můžete mi dát 20 zálohu, abych si ho sehnal? Další! Miluju andělský prach! Další! Udělám se jenom tehdy, když předtím založím požár. Další! Mám rád lízátka! Další! Chci tu práci, protože mám rád zvířata. Ne, miluju zvířata. Někdo říká, že miluju až moc, jestli mi rozumíte. Další! A jsem certifikovaný plavčí. Ne, to je působivý. Vypadá to velmi dobře. Je to Kanaďan. Co? Vypadni z mé kanceláře, ty nechutnej uchyle. Takhle to dopadá, když dá člověk inzerát do novin. Pitomý zanikající médium. Meloji, mohl bys mi to dát na internet, aby se mi sem nehlásili takový magoři? No, myslím, že bych to měl zvládnout. Tady Denzel. No jo, už vím, ten barevnej. No, Myrtle tu teď zrovna není. Ale já nevolám Myrtle, volám, abych si promluvil s tebou, zlato. Aha. Podle mě si žavá jako peklo. Mám rád zralý ženy. Myrtle je na mě moc mladá a naivní. Denzel, přestaň, přivádíš mě do rozpaku. Takže, co máš teď na sobě? Polyesterové domácí šaty a župán, proč? Ne, já myslel pod tím. Aha, no, pod prsenku a pod vaskový pás. Ne, zlato, já myslel ještě pod tím. Tam mám plenku. Ty jsi ale nestyda. Děkuju za nejlepší týden mého života, Steve. Neplakej, Franky, brzy se uvidíme. Teda, já tě uvidím. Počkat, budu mrtvý. Steve, byl jsi vážně úžasný a vždycky jsi mi připadal nechutný, tak jako odporný, jako když se líbají tlusťoši, jenomže ses změnil. Teď jsi celkem milej a citlivej, když jsme tu sami. Ethel, rád bych si namočil svý nemocný tágo do tvýho rybníčku, ale musím stihnout další dobrý skutky, nebo se budu smažit v pekle. Prosím, přestaňte už mě dát přes tu silnici. Ještě třikrát a pak vás nechám. Tak mi aspoň dovolte použít můj vozík. Není čas. Pojď, kocourku, skoč. Craigův seznam. Co dál? Pěkně po pořádku. Nechceš najmout dítě. Takže zaklikneš kategorii pouze dospělý. Dospělý, mám to. A další ženskou tu asi moc nepotřebujeme, že ne? To sakra ne. Ty jsi samozřejmě chlap, takže zaklikni muži, hledají muže. Páni, je to snažší, než jsem si myslel. Ahoj, Steve, co tu děláš? Dobrý skutky pro správce. Ty, o který jsem se snažil ve městě, neklaply. Dochází mi čas. Můžeme si promluvit? Teď ne. Denzel mě požádal, abych to spolikal a odjel do Mexika. A Connie jsem slíbil den péče. Steve, dal bych si ještě jeden koktejl. Poslyš, Connie, chtěla si, abych to Steveovi řekla. Souhlasím s tím. Je na čase říct mu pravdu. Ani náhodou. Tohle je paráda. Takhle mě nikdo v životě neobskakoval. Jenže ty ho zneužíváš, to není správný. Jdu mu to říct. Oh! Jestli mi to zkazíš, tak tě podříznu. Takže hledáte muže, který bude ochotný podvolit se vaší autoritě? Přesně tak. Budete tu pracovat tvrdě a do úmoru. Jsem ochotný klesnout na všechny čtyři a udělat všechno proto, abych vás uspokojil. Vidíš, Meloji, to je oddanost. Když si to myslíš? Vrazte mi pěst do zadku a hrajte si se mnou jako s maňáckem. Pokud je to metafora pro skvělý pracovní přístup, připravím papíry. A kurva, co to je? Mě
Něco mě napadlo, Steve. Ty za chvíli zemřeš upřímnou soustrast. Takže jsem si říkal, jestli bys mi neprokázal drobnou laskavost. Jasně, rád ti pomůžu. Slyšíš to, Bože? Pomáhám zvířeti. Řekni Woodymu, že si přeješ, abych dostal tvoje místo. Víš, Bůh stvořil na zemi tři druhy zvířat. První druh se jí, na druhém se jezdí a třetí jsou velryby. Tak pravil Hospodin. Nemohl bys už těch božích kravin nechat? Ty kacíři! Steve, vím, že jsi blbej, ale teď se snaž poslouchat. Žádný bůh není. Cože? Pokud bůh existuje, jak mi vysvětlíš hlad, utrpení a války? Celou Afriku. Zeptám se boha příští týden, až budu v ráji. Teď mě omluv, slíbil jsem koní brazilskou depilaci. Jsem připravená. Máš pravdu, žádný bůh není! Steve? Sakra! Koukej se vráčit ve veřice! Bojuj jako chlap! No tak, Steve, přestaň! Proč? Žádnej bůh není. Tak co na tom záleží? Chci ti říct, že neumíráš. Doktor mi to minulý týden volal. Neřekla jsem ti to, protože se mi moc líbil ten novej Steve. Kravina! Lžeš, abych tady Bambimu nevystřelil mozek z hlavy! Počkej, Steve, dobře, řekněme, že umíráš. Vážně chceš svoje poslední dny strávit takhle? Víš ty co? Máš pravdu. Mrhám vzácným časem. Děkuju. Vždycky jsem si přál dělat daleko větší prasárny. Vážně! Andělský prach! Matko, chci s tebou mluvit o Denzlovi. Nemůžeš mi diktovat, s kým mám chodit. Myrto, já myslela, že máš být dneska na dialýze. Oh, jak jsi mohla, matko? Tohle si odskáčeš, ty mrcho. Právě jsem to odskákala na tomhle barevným klukovi a bylo to neskutečně božské. Uklidněte se, dámy. Jak to vyřešíme? Sakra, vy jste ale hustý. Takhle ses neusmívala od chvíle, kdy jsi šla poprvé volit. Vidělka. Ajeje. Myrtl, tvoje máma je asi mrtvá. Myrtl, zatraceně! Přiznejme si, že jsme Steve'a využili. Zneužili jsme jeho nejistoty a neřekli mu, že neumírá. Počkat, Steve neumírá? Sakra, si drsnější než ty dvě mrtvý ženský, který jsem ojel. Tedy chci říct, jak můžu Steve'ovi pomoct? Steve, to jsem já. Bůh. Nemůžeš být bůh. Jsi černej. Jo, jsem černej, co je na tom? Ale... to nic. Kdybych nebyl bůh, ty skurvy synu, uměl bych tohle? Ty jsi opravdu bůh. Promiň, že jsem zradil víru, bože, dělal jsem špatné věci a za tři dny půjdu rovnou do pekla, co? To by ti patřilo, ale já tě přišel uzdravit. Popatři na velkolepou sílu boží. Ču. Jsi uzdravený. Děkuju ti, bože, ale necítím se jinak. Věř mi, nic ti není. Jak ti to můžu oplatit, bože? Snadno, znáš Denzla? Kdyby se tě Poldové ptali, kde byl včera večer mezi 7 a 9, řekni jim, že jste spolu hráli bowling na počítači. A teď padám! Počkej, chci se tě na něco zeptat. Tak jo, ale už to moc dlouho nevydržím. A co, synu, ptej se rychle. Mohl bys mi udělat supersilný robotický ruce? Ne. Robotický ruce! Žádný robotický ruce! Tak jen ruce! Sakra ne! Tak fajn, bože. Dobře, já jdu. Pane bože! On to byl podvod! Steve, jen klid, chceme ti pomoct. Falešný fousy, bože? Ty máš falešný fousy? Proč nás všechny klameš? Ty seš ale blbej. Meloji, ukázalo se, že jsi nejlepší kandidát. Vím, že se budeš snažit, aby byl na tebe táta pyšnej. A protože jsi odteď oficiální správce parku, tak můžeš nosit tohle. Používej zodpovědně. Samozřejmě. Hele, koukni, to je ten medvědí srábek. Podívej na tu uniformu.
Já končím. Ahoj lidi, mám dobrý zprávy, já už neumírám. Tak Woody, rád bych zpět svou práci. Mám v plánu bejt naživu hodně dlouho. To je dobrá zpráva, protože tvůj náhradník dal právě výpověď. Věděl jsem, že nejsi zodpovědný, abys mohl nosit zbraně. Tohle není hračka, Meloji. Koukněte na mě, mám velkou pušku. Hopi, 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 hop, hop. Jejda. Jako bych neměl dost jiných starostí, teď mám ještě na zdi krev. Blahopřeju ti, Stevene. S radostí ti oznamuji, že jsi právě proklouznul do ráje. Kdo sakra jsi? Já jsem Bůh, můj synu. Vítej v mém království nebeském. Ten chlap je normální podvodník. Všichni přece dobře ví, že Bůh je černej. Kristova noho, jsi hochštaple. Oh, to by stačilo. Zařídil jsi si jednosměrnou jízdenku do pekla? Jo, to dám.